Tak je to předposlední utkání před extraligou. Přijeli jsme sem zkusit to, co teď poslední dva týdny se snažíme, ohledně taktiky, ohledně držení nějakých pásem, a myslím si, že nás dneska soupeř tomhle hodně prověřil. Něco se nám podařilo, některý hráči měli lepší den, některý horší den, ale výsledek se nám povedl, ale ten dneska není rozhodující. Jaký byl zápas Petr Volk? Tak my jsme samozřejmě rádi, že jsme to na to utkání před soutěží mohli sehrát. Myslím si, že jsme do něj vstoupili velice dobře. Ta první třetina z naší strany byly tam spousta dobrých věcí, ale samozřejmě tam v těch fázích toho přechodu do defenzivy jsme tam měli v určitých chvílích, nemyslím si teďka tu první třetinu, ale z té druhé, kdy soupeř zvýšil aktivitu, tak jsme tam měli trošičku problémy, ale musím říct, že dostali jsme dva góly, ale po hrubkách našich, ale tam jsme trošičku ustoupili od té naší hry, a potom v té třetí části se to zase trošku srovnalo, ty kluci zase začali hrát, ale bohužel jsme dostali tu branku a nám se nepodařilo dát, ale jak už tady bylo řečeno, dneska výsledek není důležitý. My jsme s určitou částí těch věcí spokojeni a na těch dalších se bude dělat celou sezonu. To bude právě těch následcích 6 bodů do startu sezóny a potom... Ne, vůbec, celou sezonu, do startu a pak pořád.